Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Václav Fischer. Pana Václava Fischera asi leckdo zná, kdo by ho náhodou neznal. Byl to představitel cestování a zájezdů v Česku, asi na Slovensku. Po revolučních letech nebyl větší symbol cestování, než jste byl vy. A pak to všechno dostalo takovej jiný švup, pak jste se pustil do politiky, stal jste se senátorem a pak vlastně to cestování skončilo a vy jste odcestoval. Dneska sedí. No a dneska žijete v Německu, ano. A střídavě jezdíte do své milované vlasti. Občas jezdím. Občas ano. Jezdíte. No a prosím vás, mohl byste mě říct to, jak si mě pořád drží v hlavě, už se vyřešily ty dvě letadla? Ne. Já vím, že, nevím, jestli je to teď tak, anebo na Ruzyni stály dvě letadla pořád s nápisem Fischer, takový ty modrý. Ano. Dá se říct, vypadaly jako vaše. No. A nevím, jestli tam stojí pořád. Tak nestojí tam. Ne? Ta letadla byla zašantročena. Létají údajně někde v Africe a my jsme o ně byli připraveni s mým společníkem z hamburské společnosti, která je vlastnila a provozovala. A dokonce jsme se před dvěma lety u Vrchního soudu v Praze dozvěděli k našemu velkému překvapení, že nám ta letadla vlastně nikdy nepatřila. Takže... Počkejte, no a tak ten soud vám to vysvětlil, proč vám nepatřila? No, hlavně jsem to já musel vysvětlovat v němčině tomu mému společníkovi, který říkal, jak nepatřila, když jsme si je koupili a zaplatili jsme je. To je tady málo. To je jako... Nezná český výklad práva. To je jako my, hele, my nepotřebujeme to dělat podle Němců, máme svoje zákony. Právě. Jo. A o Němcích bych vůbec nemluvil. No. No, ale počkejte, oni vám vysvětlili, že teda nebyly vaše nikdy a proto teda vlastně propadly v rámci nějakých vyrovnání ekonomických. Patří úplně někomu jinému a my samozřejmě pokračujeme v těch sporech. Já jsem se chtěl zeptat, a je to už uzavřený, protože my většinou to tady neuzavíráme, ty spory, že jo? Aby člověk měl zábavu na celý život. Není to, a vzhledem k tomu, že mám dobrou zkušenost v tom, že když se u českých soudů dostanete vždycky o patro výše, tak vaše šance je trochu větší, lepší, jo. Větší, tak v současné době jsme u nejvyššího soudu. No, tak už to a moc doufáme, není. Pak ještě ústavní soud. Pak no a pak je cizina ještě. Pak je arbitráž a pak je ještě také Štrasburg. No tak je vidět, že není to nějaký krátkodobý program, že se s tím dá vystačit. No ale vzhledem k tomu, že už mě bude brzo 60, tak... Jo, já vím, tak děti to dosoudějí, nebo příbuzný, nebo někdo. Ty letadla, často stálo jedno to letadlo? 36,6 milionů amerických dolarů. Za kus. Jaký byl kurz tenkrát? Hodně vysoký. Já myslím, že byl přes 30. Tehdy. Mm-hmm. Dejme 20. To je málo. Takže 800 milionů, nebo kolik to bylo? 36 milionů jste říkal? 36 za jedno, tak řekněme no. Řádově 70 za obě. No, tak to dejme 1,5 miliardy plus minus, ať nežeru. Nějaký úroky, ne? No, nějaký úroky 1,6, že jste to vy, ale... dobře, ale... Je to moje penze. No, doufám. Ale tak ono to bylo součástí všech těch možných problémů, že jo, ekonomických, které vznikly v rámci toho, v rámci té cestovní kanceláře a těch dluhů a vyrovnávání, nebo přece to k tomu patřilo, ne? Takže proto vám asi řekli, že vám to nepatří, že to dají do těch dluhů, nebo co? No, to bylo trochu jinak. Co se týká toho, jak jsem přišel o mojí cestovní kancelář, je tomu letos právě 10 let. Ano. Tak v té době vlastně přišla jedna silná finanční skupina, která mě chtěla zachránit. Ale nakonec mi to skutečně stálo úplně všechno. Nejenom ta letadla, ale i potupný konkurs, který probíhal po řadu let. V jehož průběhu jsem přišel o mé
německé nemovitosti a vlastně o celý výsledek své celoživotní práce. Na druhou stranu, ale tak to je podnikání, že jo? Tam samozřejmě je to riskantní, nebo vy máte pocit, že jste přišel o ty věci nepoctivě, nebo nemravně, nebo nelegálně? Tak zcela jistě. Myslíte, že to zase byla iniciativa, jak si vám tedy stížit to podnikání? Určitě. A na druhé straně ta cestovní kancelář byla, o tom se nyní v Čechách často diskutuje, naprosto skvěle pojištěna. Naše pojistka byla na přibližně 250 milionů českých korun. Uh-huh. To znamená, když tedy potom skutečně k tomu trpkému konci, ke kterému se tehdejší pan ministr Pecina, nedávno jsem ho viděl v televizi na nějakých oslavách. Ano, oni pořád oslavují. Tak se vyjádřil, že takový lidé, jako je Fischer, patří za mříže. A to mě teda naštvalo. No to jo, to chápu trošku. No. Tak, řek proč ne, jenom tak fyziognomicky asi. Asi. Že by vám to slušilo, kdybyste byl jako... Ale konec konců jsem sám inicioval v té věci určité kroky, které nakonec skončily mým naprostým očištěním, protože se zjistilo, že v žádném případě za ty mříže nepatří. A já si myslím, že možná patří za ty mříže jiní lidé, a právě proto jsem nyní po 10 letech se konečně vzmužil. Mm-hmm. Vím, že tady bude psychiatr později. Ano. Tak... My jsme kvůli vám ho vzali právě. Já jsem si to myslel. My jsme říkali, že pan Fischer nebude na tom dobře, ale my mu pak... A budete se divit, nebo nebudete se možná divit, ale za těch posledních 10 let se mě hodně lidí ptalo, jak jsem toto absolvovala, snášel. Ustál. No. A, to je patřičná otázka. Jenom řekl bych díky mé vysoké motivaci a díky mé fyzické a duševní hygieně, aha, jsem to dokázal ustát. Prosím vás, ale vy už zase děláte cestovní kancelář, ne? Já dělám cestovní kancelář, už dělám několik let. Já v podstatě, když jsem potom unikl těm předpovědím pana Peciny, tak jsem žil v Berlíně, žil jsem skutečně možná za hranicí chudoby. No, takže jo. Vím dokonce, co to je žít bez vlastního bytu a vím dokonce, co je žít velmi chudobně. Pozor, on to není takový problém takhle žít, ono takže je hodně lidí, ale je to těžký pro někoho, kdo předtím žil velmi dobře. Určitě, určitě. Pro mě zajisté již byla určitou změnou v mém životě přestěhovat se z vily na Pražské Ořechovce do bytu, který mě velmi laskavě poskytla tady na Starém Městě moje sestra. Mm-hmm. A potom v tom Berlíně to bylo ještě mnohem horší. Horší, jo. Hmm. Čili byste přišel do Berlína a začínal se zase znovu? Úplně, úplně. Navíc jsem měl ty různé soudní spory, mm-hmm, kde jsem samozřejmě potřeboval nějakým způsobem financovat i právní služby. Bylo to velmi, velmi obtížné a v té době jsem si vymyslel, já jsem nevěděl vůbec, co budu dělat, tak jsem přemýšlel, že bych si třeba otevřel nějaký imbis, jako rychlé občerstvení, busty nebo něco takového. Ale naštěstí se mi potom naskytla taková příležitost provozovat v Berlíně českou restauraci. Ano, to vím, že několik let jste ji provozoval, že? Provozoval, jmenovala se Zlatá Praha. A byla... To je zajímavý, že potom, co jste v Česku zažil, jste pořád měl tak hezký vztah. No já nevím. Já bych třeba Praha nechal, nevím, jestli Zlatá, jestli by to nemělo jako... Na každý pád musím říci, že mě to sice dokázalo uživit, vymanil jsem se z té úplné deprese. Uh-huh. A měl jste jako psychickou depresi? To jsem neměl, já myslím hospodářskou depresi. Hospodářskou, ale psychicky jste byl, no tak ale musel jste se cítit taky někdy hrozně, ne? Tak nejvíc mě na tom potom štvalo, že jsem v průběhu tohoto mého velmi hospodářsky depresivního, abych to řekl znova, nikoli psychicky, depresivního období, jsem vyhrál konečně soud proti těm mým trýznitelům, který jim výslovně přikázal, že nesmí v názvu své firmy, to už byla jejich, ne moje,
používat moje jméno. Aha. Ovšem, oni ho používají dál, což mě velmi rozčiluje. Aha. A považuji to za takovou jako osobní újmu. A právě proto jsem se v podstatě rozhodl, že nebudu tím, kdo utíká z toho boje jen tak. A že po těch letech, kdy jsem v posledních 2,5 letech dělal cestovní ruch jenom pro Němce, pro Rakušany a pro Švýcary, tak že budu opět, a to dokonce pod svým vlastním jménem, nabízet určitý cestovní produkt i českým a slovenským klientům. No a řekněte mi, za ty roky vy musíte být docela znalec v tom, je rozdíl mezi českým turistou a německým nějaký takový důležitý? No, já myslím, že ten rozdíl je v náročnosti. Jo. Že český turista je zpravidla poněkud náročnější. Než německý, jo? Určitě, určitě. Jo. Ono je to pravděpodobně dáno i tím, že nemáme moře, takže vlastně Němci ho mají, jak známo. Ano. A že vlastně Češi většinou chtějí, když jedou k moři, tak být u moře. Zatímco Němci... Což se dá pochopit, ale... Dá. Když jede k moři, aby byl v horách, pak je divný. To nemyslím tak, ale Němec akceptuje třeba... 300 metrů od pláže. I třeba 500 metrů. I 500. Procházky příjemné. Zatímco Čech chce mít mokrý nohy v podstatě. Tak, tak. Jo? No, no, ale on Čech je docela dobrý klient jinak, ne? Výborný klient. Jo? Výborný klient. Jak si, když si to objedná, tak to zaplatí? Určitě, určitě. Češi jsou velmi oblíbení klienti. Jo, a to je zajímavé, že jsou tak dobrý klienti a přitom jste tu prožil takovýhle hrůzy teda. A to nebylo díky klientům. To jsou asi Češi, co necestujou teda, ne, co to naši, dělá. Naši klienti byli úžasní, naše zájezdy se jim vždycky velmi líbily. Dneska díky moderním technologiím máme Facebook, píšou mi na Facebook. Všichni si mě můžou na tom Facebooku najít, velmi jednoduše, že jo? No jednoduše ne, Václavu Fischeru je tam asi 10. No, ale většina těch stránek patří mně. Ano, já jsem si všiml. Václav Fischer!